Dneska se lidi společně otevřeme úplně totálně šíleně obří supermarket. A já se budu snažit úplně kompletně tam prostě totálně co nejvíc všechno jako nějak doplňovat, aby mi to všechno vydělávalo prachy a já byl konečně v balíku. Tak doufám, že se mi to podaří, pokud vám bavili, klidně dejte like, jako vždycky, a jdem se do toho vrhnout. Čus, jsem Švirýka a dneska tady už videjko, dneska tady máme lidi hru, která se jmenuje My Mini Market, ve kterých tady máme krásně takovýhle malýho týpka, který prostě chodí po jak magor rychle, tepe šílený. A vlastně s tím týpkem já se budu snažit si udělat svůj vlastní supermarket, jak už můžete vidět, tady jsem si teď otevřel svoji vlastní první kasu. A ještě musím teda koupit nějaký jako věci, co tady teda lidi si budou moci kupovat. A samozřejmě, jak vidíte, ještě budeme muset jakoby vždycky doplňovat různý zboží, protože jo, počkej, já to vlastně sám budu muset jakoby i pěstovat, takže to je mega hustý. To bych třeba nečekal, že budu muset kompletně všechno takhle pěstovat, tak to je cool. To se mi celkem na jednu stranu líbí, takže pojď, hele, tak hezky tady zaplať, děkuji, kolik jsem dostal prachů za to. No, schválně, $2, jenom $2, to si děláš legraci, ne, tak málo peněz. No tak to je docela dost napr, teda, že tohoto takhle vlastně v finále jako mě to stálo tolik peněz a jako zatím jako teda moc jako nevydělávám, takže to je docela dosti špatné. Možná za jedno rajče mi dá jakoby $1, nebo jak to mám chápat, jako možná jo, těžko říct. Tak či tak, jako vypadá to zatím dobře, mně se to zatím líbí, vypadá to jako vtipně, že prostě fakt to tady takhle můžete takhle dělat. Koukám teď, kolik dostanu prachů. Jo, hele, za jedno rajče $1, tak na jednu stranu to je docela dobrý. Protože ve finále vy furt neustále tam musíte dohazovat ty rajčata a on každý prostě kolik si vezme rajčat, tak kolik zaplatí. Takže to je docela cool a aspoň vím, že potom prostě dostanu prostě jako víc peněz a třeba podobně. Hele, já si teď rovnou dám taky další rajče, samozřejmě, jo, tak zabalíme mu to, dobrý. Vždycky zkalkulováno, všechno hotový, hele, dej mi další rajčata, já to tam rovnou hodím. Chtěl bych to potom někoho na to najmout, abych to nemusel dělat kompletně všechno já sám, protože přece jenom, když to děláme sami, tak samozřejmě nevyděláme pořádný prachy, protože sám sebou, když to tady bude víc lidí, tak víc lidí víc dělá a bude to prostě jednodušší, no co si budem. Takže, ok, další týpek, co máme vůbec tady? Teď můžu už konečně něco taky koupit, schválně. Jsou vajíčka, ok. Takže vlastně já potom tady teda budu moct mít asi nějaký slepičky, když má těch lidí teďko přichází a musím ty rajčata tam jako nějak naházet, to je hrozný. No vidíte, rajčata jsem tam komplet teďko naplnil, takže vlastně teďko ve finále já už jim stačí, když já jako bym tady budu čekat a budu sbírat neustále ty prachy od těch lidí, i od těch lidí, co vlastně nově ještě přijdou, takže úplně paráda. Já jsem teďko v tuto chvíli spokojený, kolik dostanu prachy teďko. A 20, ale počkej, takže já můžu investovat tady do tohohle a rovnou teda tady mám ty slípky. O, oh, Shelver mám tady za 30 a další týpka za 15, no nice. To je přesně to, co jsem chtěl, takže ve finále teďko už konečně budu mít tady nějaký týpky, který se mi i o to budou starat a já vlastně můžu už jim stát takhle tady krásně za kasou a nebudu muset vůbec nic řešit, takže to bude velmi dobré. Easy. Hele, koukám, rajčata už tam došly, ale já musím zároveň i rajčata teda donášet takhle krásně slípkám, což je takový docela dost na prd, takže jo, šup, takhle to tam vždycky musím dodat, musí tam teda být vždycky minimálně 4, takže jo, dobrý, hele, mám vajíčka, easy, šup, pojď tam vajíčka, dobrý, lidi už můžou kupovat i vajíčka, takže doufám, že jsou spokojený, dokonce už nějaký týpek teďko přišel, že chce vajíčko, takže paráda, jako já jsem velmi spokojený, já tam teda hodím teda ještě ty rajčata, takže easy, tak a dejte mi prosím vás prachy, všichni mi musíte dát prachy, jsem se docela dost zvědavý, kolik budu dostávat teda za ty vajíčka, jestli to bude taky jenom jako po jednom dolaru nebo ne. Takže to jako těžko říct, jako fakt nevím, ale uvidíme, těžko říct, tak či tak jako já už budu mít teda těch $30, takže jo, hele, mám $30, takže si teď vezmu týpka, který mi vlastně bude to tam neustále doplňovat, takže paráda, bude mi neustále furt doplňovat jakoby ty moje věci, co tady jakoby já jako prodávám, jenom doufám, že to nebudeš dávat po jednom, dobrý, jo, hele, vždycky po třech, tak to je ideál. To je velmi dobré, já jsem čekal, že to bude dávat třeba jenom po jednou nebo něco takového, ale ne, nebude to takhle dávat, tak to je dobrý, hele, takhle tam slepičce, dej mi vajíčka, vajíčka tam rovnou doplním, tak, easy, a jo, jdu si teďko tady stoupnout, už jdu vydělávat, kámo, teďko, v tuto chvíli, už to je fakt úplně totálně jednoduchý, protože ten týpek to tam furt neustále donáší a jo, koukám, že se bude i toho starat o slepičku, takže taky dobrý, yes. Hele, ne, že ne, já už jsem spokojený, že nemusím teďko v tuto chvíli dělat jako jednu práci, nebo musím, ano, když on nestíhá, tak ano, samozřejmě, že musím, ale jsem daleko rychlejší než on, takže já toho tady můžu udělat daleko víc než on, že jo, takže paráda. Jinak, ale koukám za 15, můžu teda, koukám si vylepšit to, že můžu sbírat jako jednu věc navíc.
navíc, takže vlastně v tuto chvíli můžu sbírat už 4 věci najednou, což je docela dobrý. A doufám, že se to upgradenulo i u toho týpka, protože jestli ne, tak to je takový docela dost na prd. A docela dost bych byl naštvaný teda, ale jako uvidíme, no. Kámo, těch peněz, co tam teďko na mě čekalo, $15 mám úplně ideál. Takže za mě docela dobrý. Chtěl by to aká teda ještě možná toho týpka teda trošičku upgradenout, takže za 20 já ho asi upgradeuju, abych to měl teda daleko rychlejší. Čuž to na to, easy, on je teďko teda v tuto chvíli jako rychlejší, už teda běhá fakt jako rychlejc. Já můžu mu upgradeovat za 30 i ten carry, jasně. Takže já musím teda mu jako docela dost teďko jako ho upgradeovat, takže není to zase takový problém, ale jo, bude to ještě chvilku asi jako nejspíš trvat, hele, počkej, já mu tady jako tady hodím to vajíčko, jasně, ještě někdo mu chtějí víc vajíček, no, to je jako trošku větší problém, že mu těch vajíček fakt chtějí hodně, tyjo, takže velmi dobré, no, aspoň jako vydělávám prachy pořádný, co si budem. Ale líbí se mi to, ten týpek, který tady pro mě pracuje, tak pracuje jakoby stejným stylem jako já, on tady úplně totálně doplnil ty rajčata a úplně teďko jako v podstatě už jenom dělá tu slepici zase. Takže to je dobrý, kámo, on přemýšlí jako já, takže to se mi velmi líbí, tyjo, to jsem za to fakt rád, tyjo. Takže paráda, dej mi ty prachy, nádheja, o kámo, už mám má $29, jasně, hej, ty prachy teďko jdu jak sviň, čuš na to, no má, já teďko zírám, já fakt zírám, takže já asi to vidím možná na to, že nebudu teďko upgradeovat ten carry, protože on je teďko docela rychlej, ale spíš teďko teda seberu všechny ty peníze a půjdeme teda upgradeovat trošičku náš obchod, že bychom tady nabrali nějaký jako další věci, skoupili a podobně, jo. Takže jenom počkám, až oni teda mi teda všechno to tady kompletně teda hledají, jasně. Děkuji, to je hotový. A tady můžu za $15 teda koupit tohle, to je další místo, jasně. Carry za 50, nevím, co tam bylo, že se mi asi nejspíš odemklo. A tady máme, co to je? To byl, já protože já můžu i koupit toho, už můžu koupit i týpka, který mi se mi bude starat jakoby o pokladnu, jo. Tak to je dobrý, že aspoň nemusím já tady celou dobu čekat, tak to je dobré. Hej, já jsem teda fakt rád takhle, to, musím říct, že ta hra se mi hodně líbí, protože je to fakt takový ten, přesně takový ten tycoon, který prostě chcete, jo, jako tycoon s obchodem prostě mě bude bavit úplně kompletně vždycky, věřím tomu, jo. Tohle mě bude prostě bavit úplně fakt vždycky, takže vajíčka, čau, nazdar, dám to tady zaplatit, zaplatit to šup. A já koupím teda asi nejspíš toho týpka, který se mi o to tady bude starat a bude to vyřešený. Ještě $1 potřebuju, ale jo, prosím vás, takže šup, dobrý, mám tady dalšího týpka, přišel hezky a bude obsluhovat pokladnu, já jsem velmi spokojený. Takže já se vlastně můžu teďko v tuto chvíli teda fakt jako úplně tady věnovat čemu chci, já nemusím dělat vůbec nic, teď zároveň teda bych si mohl udělat teda nějaký ten jam, takže já potřebuju teda rajčata. Rajčata, hodím to prosím teď tam nahoru, šup, naházej je tam, aspoň se mi teda udělají nějaký tyhle ty džemíky a ve finále potom to teda můžu dát rovnou vedle a můžou si to ty lidi teda rovnou kupovat a v tom případě si myslím, že bych měl asi dostávat daleko více peněz teda, jo, ale uvidíme, těžko říct, že má těch peněz tady, já vždycky jako jenom musím přijít a sebrat ty všechny kompletně ty peníze, jo, takže to jsem si trošku nečekal, já jsem trošku čekal, že ty peníze mi automaticky třeba přijdou právě jako rovnou do kapsy a nebudu to muset nějak řešit, ale bohužel tak to tady asi nefunguje, což je celkem škoda. Vidíte ty prachy, kámo, $39, takže úplně ideál. Já úplně jsem jako překvapený, že takhle jako rychle ty prachy tady jako jedou teďko v tu chvíli. Já jsem fakt spokojený. No vidím to možná na to, že si seberu prachy a že si teda dám asi upgrade sám sebe, abych teda mohl sbírat daleko více věcí. Takže úplně ideál. Máme teda jako možnost teda mít v tu chvíli teda 5 věcí najednou, což je dobré. A za 95 si prej evidentně asi můžu upgradeovat tady teda nějakou další lokaci. A to by se celkem možná hodilo, no. Ale uvidíme, těžko říct. Seberu tohoto, samozřejmě dáme slepice rajčata, jasně. Je docela zajímavý, že slepice má ráda rajčata, jako asi jako má, ale nevím, jako, já jako se v tom nevyznám, ale asi jako jo, když to ta hra říká. A úplně je mega hustý, že kolik těch zákazníků už tady ty krásy máme, to je úplně taky jako šílený, jsem za to strašně rád, že jako ty lidi si v podstatě opět to tady takhle navykli sem chodit do mého obchodu, to je úplně super. Ne, že ne, vůbec by mě třeba ani nenapadlo, že už teď to natáčím přes nějakých dobrých 10 minut tuhle tu hru. Musím říct, že ta hra úplně to tady strašně rychle utíká a mě to strašně baví, já nevím, co to jako je, že mi to takhle strašně
strašně baví, jako fakt nečekal jsem, že by ta hra bude jako tolik bavit, takže paráda, určitě vám lidi jako doporučuju, postavte si taky krásně svůj takovýhle tycoon, takže jo, jako doporučuju, fakt doporučuju. Bajdeme tady ještě mám něco za pádě dole, takže to bude podle mě druhá slepička a za 150 můžu mít další další rajče, takže to by bylo možná dobrý jako investor právě do těch rajčat, aby jsme právě mohli mít jakoby toho tady daleko víc, ale já bych možná to spíš možná viděl na další lokaci, no, těžko říct, no, jako budu to muset nějak jako udělat, tak či tak jako prostě věřím tomu, že potom budeme vydělávat daleko více peněz, no, uvidíme. Hej, teď tu mám dát tady nahoře, abych udělal džemík, takže rychle, dones to tam, uděláme džemíka, dobrý. Je škoda, že tohle ten mixer je tak pomalej, ale jinak by to bylo dobré, jako věřím tomu. Hlavně nemusím všechno dělat sám, za to jsem tak strašně rád, protože si vemte, že byste tady všechno museli dělat úplně kompletně sami, že byste prostě jako na všechno byli kompletně sami, to bych tady prostě dělal všechno kompletně strašně dlouho. A to nechceš. Mám ty vajíčka, jako nikdo nechce, to je úplně šílený, šup, vem si je, dobrý, už jsem to zase doplnil, co jsem si říkal, co to sakra je, i ty rajčata jsou komplet doplněný. My chtějí všichni ten podělaný džem jenom, nic víc, bože můj, tak magoři, všichni jenom džemík. Těch prachu tady najednou, $105, ok, tak já koupím teda tady tu novou lokaci. A co to tady teda bude mít? Co to je? Co je tohleto? To vůbec nevím, k čemu bude. A tady za $60 můžu koupit něco dalšího. Dobře, tak už jenom za 50. Jo, 52 teda mám vyděláno, takže pojďme to teda zkoupit, jsem osobně zvědavý, co to teda bude. Pšenice, nebo prostě obilí, že můžeme teda prodávat, takže to je úplně totální zase novinka. Takže já jsem celkem spokojený, že máme zase úplně na nějakou novou věc, velmi dobré. Takže vajíčka, šup, tam s nima, ideál, dobrý, jako chtěl by to možná ještě jednoho týpka, aby to tady taky tak se mnou jako ještě jako dělal, aby tady mohl jako chodit všude možně, protože si myslím, že by to možná bylo lepší, kdybychom tady ještě někoho takhle jako na to měli, ale jako nestěžuju si lidi, je to fakt zatím dobrý a vyděláváme fakt jako velký dardy, protože ty lidi fakt teďko docela dost nakupují ve velkým, takže se mi to fakt líbí. Takže rovnou ještě upgradeuju tohodle, ať to máme vyřešený, ať má upgradeíček, jo, a jo, i speed můžu se znovu upgradeovat, tak to bychom mohli. Takže hodíme i speed, aby se ten týpek měl, jakoby, aby byl zase rychlejší, takže ideál. Já jsem fakt zvědavý, co se mi teďko tady hodí, že se další carry, ok, za 69. A tak to bychom mohli taky dát, why not? Já třeba jako tyhle ty upgrady celkem dost rád teďko jako dávám, i když já trošičku teďko nechápu, protože ten týpek, co se tady sakra děje? To je zloděj, dělej, chyťo, to je zloděj, dobrý, já jsem chytil zloděje, pěkně, tak ty domíš, že se na to dostal jako nějaký upgrade, nebo ne upgrade, jakože nějaký bonus, to by se celkem podle mě hodilo, že by to bylo celkem dobré, kdybych dostal nějaký jako pořádný bonus, no ale tak. Škoda, je to velká škoda. Jinak ten týpek, co tady pro mě pracuje, mi přijde jako kdyby byl úplně mimo. Že on vždycky úplně tady se tak zastaví a jen tak kouká, trošku jako nechápu. Ale dobrý, hele, další carry jsem mu teda dal a v tuto chvíli teda jako nemáme zatím žádný peníze, jaká celkem škoda. Nevadí, za $65 já můžu koupit teda to opilí, nebo co to sakra teda je, aby jsme tam teda jako samozřejmě měli. Takže já teda se pokusím teda vytvořit nějaký to opilí, pokud mi to samozřejmě jako se podaří, těžko říct tomatom. A uvidíme no, já tady furt neustále budu prostě mixovat no. Tak já $67, takže bych to investovat mohl dát do toho, už mám dokonce i přes 70 jsem měl, takže pardon, jsem neviděl. Ale nevadí, instantně už se mi tady krásně roste obilí, takže já jsem za to spokojený, už mi to tady krásně roste. Velmi dobré, jenom by mě zajímalo, jestli fakt dostávám to vždycky jenom jedno, protože zatím to teda vypadá, že to dostávám jenom jedno, což je docela škoda. Protože jako bylo by lepší, kdyby z toho bylo víc, ale můžete si všimnout, že jako jde to celkem dost rychle, takže já to obilí tam teda vždycky teda jako naházím, uvidíme jestli teda, počkej, schválně, vyroste mi tam víc, možná tam jedno, počkej si, vypadá to, že asi jenom jedno, no prostě logicky, no, vyroste vám tam prostě jenom jedno, víc nečekej, no, jednoduše pro mě, no, bohužel, ach jo. Chtěl bych to ale vylepšit ten mixer mě teda musím říct, že vyloženě štve, protože ten je tak pomalej a všichni chtějí furt neustále tu podělanou marmeládu, nebo co to sakra, jo. To musím říct, že mi docela dost vytáčí, že všichni to chtějí, ty vole, a je to strašně pomalý. A ten týpek, co tady prostě i pro mě pracuje, tak to furt neustále nebere, jo. Takže, nebo nedává ani vyrábět, úplně totálně mi to jako fakt jako štve. Protože už teda tu frontu, co tady je a jako já furt neustále tady jako jenom dělám ten mixer, jo. Já jako, jestli tady nebudu mít nějakýho týpka, který by mi to mohl dělat jenom ten mixer, tak
Já fakt nevím, no, je to dost na prd. Já mám 120 dolarů, takže pojďme do něčeho pořádného investovat, jo, protože fakt kdo se teďko bude hodit. Tak třeba tady 80 koupíme teda další obilí, aby jsme to měli takhle hezky ve dvou. A tady koukám, že za 90 můžu koupit ještě něco ve prostřed, takže schválně, co to bude. Ještě potřebuji teda pád, jo, což by neměl být snad nějaký extra velký problém, ale hlavní je, že teda nemusím vždycky chodit jenom pro jedno, takže dobrý, že obilí tam takhle vždycky můžu naházet, protože ono to fakt jako během rychlosti, během pár sekund to vždycky naroste, takže vždycky se jako vrátím zpátky, takže to je taky dobrý. A vlastně takhle to obilí tam můžu takhle úplně kompletně naházet, aby si to teda každý mohl brát, kdykoliv prostě přijde. A bude to úplně totálně jednoduchý. Jako musím říct, že ten tycoon je fakt oddechovej. Nemám tady ani žádný reklamy, protože jsem si vypnul prostě data, takže aby to prostě mě tady neotravovalo a fakt je to čilíček. Fakt je to paráda. Tak jo, za 65 dolarů už teda mám, takže bych to mohl teda krásně investovat. Co to je, kam to je mouka? Takže já budu moct dělat mouku právě z té pšenice, co tady takhle jsem si teda jako udělal, to je velmi dobré, to se mi celkem jako na jednu stranu líbí, že jako můžeme jako vytvářet i mouku a všechno možný, takže jo, to je celkem dobrá věc, jen potřebuji teda 160 dolarů na to, no, trošku jako větší investička zase, ty kráso. By the way, takhle ještě kouknu, kam až můžu daleko, tyjo, tady to ještě bude hodně, tady to bude hodně, protože mám takhle bankomat, to je úplně šílený, ok, takže toto vypadá jako velmi dlouhý tycoon, takže já bych se chtěl zeptat, pokud byste měli zájem, jestli bych měl natočit pokračování z tohoto tycoonu, protože jestli fakt máte o tohoto zájem, tak jako vůbec se tomu nebráním a musím říct, že mi to jako docela by i dost nadchlo, že bych z tohohle natočil prostě pokračování nějaký velký a myslím si, že by to bylo celkem fajn. Takže je to jenom na vás, teď bych to asi ukončil, máme krásně rozjetý hezký supermarket a jo, uvidíme se ještě někdy příště, tak zatím čus.